Co je? Co je? Do prdele! No tak to je v prdeli, a GG, a GG. Čus, já vás vítám u tohohle videa, dneska to je z Ark Survival Evolved a dneska půjdeme pro artefakt, který potřebujeme k tomu, aby jsme mohli začít novýho bose, což já nevím teď, jak se jmenuje, je to taková opice, určitě víte. A my potřebujeme Artifact of the Brood, nebo Artifact Brood, takhle se to jmenuje. A Artifact of the Pack a Artifact of the Devourer. Tohle máme, takže potřebujeme ještě ten poslední artefakt a to znamená, že budeme se zase do nějaké jeskyně. A to pro nás znamená, že si nejdřív ostříhám a potom půjdeme teda do té jeskyně. A few minutes later. No, hned mi to sluší víc a hned už vypadám k světu. Takže, já se tady odložím ty nůžky. Máme tu i lidský vlasy, nebo jak se to jmenuje, vůbec nevím. A samozřejmě klobouk. Ten si myslím si, že dneska potřebovat nebudeme, jelikož se vydáme do vodní jeskyně. A na vodní jeskyni budeme potřebovat vodní vybavení. Takže si dáme tohle. A takže brnění vlastně nebudeme potřebovat, tak to si můžeme dát rovnou sem. A vybavit se tímhle tím. No tohle si asi sundám, přesto bych úplně neviděl, ale pro jistotu to vemu sebou, jo. Já jsem teď pomalej, což není úplně dobrý, tak asi jsou vám ještě ty ploutve. Tak a můžeme jít teda k našim vodním zvířatům. Tady jsem teda nebyl hodně dlouho. Hodně dlouho jsem tady nesázel tady ty věci, no to bych měl udělat za kamerou. A mohli bychom tu taky ještě něco postavit, to je takový prázdný, máme tu jenom kurník a skleník. Já se podívám, jak se jim daří, protože jsem tu taky dlouho nebyl. Tohle má složit na vajíčka a ty vole, není vás tu nějak míň. Já mám za to, že by vás tu mělo být víc, ale máte jídlo dost. Takže o to se starat nemusíme, ale teď jsme tady, máme tu Megalodona a Ichthyosaura. Takže nevím jako se kterým vyrazíme, jestli s Megalodonem nebo Ichthyosaurem. Asi ten Ichthyosaurus bude rychlejší, ale kdyby náhodou, tak ten Megalodon nás dokáže aspoň trochu ochránit. Asi životy, no, hmotnost, to nepotřebujeme, výdrž tady, poškození, OK, teď koukneme toho Ichthyosaura, životy má na hovno, výdrž, to asi je dobrý, i když na něj úplně nevím, a poškození, no to asi k tomu úplně nebude se tak asi dáme toho Megalodona, to si myslím, že bude ideální, třeba se nám to dneska nepovede, je to dost možný. Jelikož to bude hodně těžký, tak jo, nasadíme si ploutve, ať plaveme rychleji. A ono je dobrý, že my jsme od toho hodně blízko, no to je hned vlastně tady pod náma, takže vlastně to je super, aspoň nemusíme plavat někam daleko, ježiš, tohle je hrozný, to mi připomíná Subnautiku, ale my půjdeme teda ještě hloubš. Tady by to někde mělo být asi. Ta výdrž, ty vole, no, to bude hodně problémový. Já zkusím ještě teď na poslední chvíli. Tyhle tak kousí, ne? Dobrý. Já zkusím ještě teď na poslední chvíli mu dát pár levelů, aby jsme mu dali do výdrže a do tady těch. Ale to jo, tohle bude hodně dravý. Tohle možná si nedáme, protože tam budou dost nebezpečný zvířata. No, já mu dám teda ty levely, doufám, že dal hodně, jenom jeden. Dáme mu do té výdrže. Já bych na nic nečekal a jdeme teda se ponořit do hlubin. Doufám, že to přežijem. Doufám, že teď nechcípem nějakého plesiosaura nebo takového něco. Tak, a my bychom měli jít tady dolů. Pokud jsem se správně díval, doufám, že to tu někde bude. Tamhle to je co? Tamhle to je co? To nevypadá úplně přátelsky. Basilosaurus. A okolo něj to tolik mant. Dobře, kámo, doufám, že budeš přátelský. A jestli ne, no tak asi to je špatný. Ale my bychom měli asi tady plout dolů. Tamhle to je zase co, ty? Tady je tolik zvířat. Tamhle to bude Megalodon, ale tamhle to není Megalodon. To je něco jiného. Dunkleosteus. Za ním něco plavalo a mně se zdá, že to nebylo něco, co bys, na co bych chtěl narazit. A tady pod náma by měla být ta jeskyně. Doufám teda, že to vyjde. Tak, jsme tady. Doufám, že tu nebude nic hroznýho, což asi bude. Ale jak jsem koukal, tak na začátku tady by nemělo být nic hroznýho.
Koukám, že tu máme i perly. To si velice rád vemu. Nice, tady je hodně perl, tyjo. To je dobrý, ale rychle. Hele, tamhle ještě máme. Tady máme i železo, nebo co to je? Asi to bude železo. Ale my chceme tady rychle do Megalodona, protože se docela bojím. Tady můžou být hodně nebezpečné věci. A jedno tamhle je dole, už na nás číhá. Takže ho takhle zneškodníme. Tady máme dalšího. To je docela 123. Ty vole, tady je docela. Ty vole, tady je. Dobrý, je po nich. Trošku to stáhnem. Já mu chci dát levely. Tady je docela dost megalodonů, který mají hodně levelů. Což na druhou stranu je dobře, ale na druhou stranu 5 levelů. Dám mu do životu, jasně do výdrže a do damage. Tady se hodně nafarmíme, samozřejmě tady dáme pryč maso, protože nechceme být těžký, ať plave co nejrychleji. A taky chceme, aby se vyhýloval, protože tohle bude ještě dlouhá cesta. Co pak máme tady? Tady vypadá, že nějaká souš, ale to podle mě... Ale nazdar, já jsem si tě skoro nevšiml, kamaráde. To byl malý level. Jež to je? Ale ne. Do prdele. Megalodone. Ne, Megalodone. Hu, je po ní? Ty vole, ty vole, ty vole. Pojď sem. Ty kráso, on má málo životů, tyjo. Já jsem si ji nevšiml, tyjo, že tady je. Biotoxin, to asi budeme potřebovat k něčemu, bych řekl. Ale ty jo, já jsem se lekl. To je takový vláček těch boxů, dobře. Já nevím, jestli to chci riskovat s ním upload dál, nebo počkat, ať se vyhýluje. Ale podle mě bychom mohli jít dál, co? Zkusit to, musím teda hodně dávat velký pozor na ty medúzy. Ty jsou jako hodně zákeřný. Jo, třeba tady to něco je. Tak chobotnice jsem tady ještě neviděl v parku. A nevím, jestli mám vole vůbec plavat tudy. Ale někam poplavem, jestli to bude dobře nebo ne, to já nevím. Támhle něco je, tam něco plave, ale to nevypadá, že by bylo nepřátelský. Jsou nějaký ryby malý. Já se bojím, co tady na mě vyskočí dál. Meduza, vidím jí, vidím jí. Musíme takhle jí obeplout rychle. Jo, já už jsem se řekl, že to je něco nepříjemného, ale to je jenom megalodon. Tak tebe vyřídíme raz, dva. Ta meduza. Ježiš, já jsem se lek. Fuj, to je teda hodně strašidelný. Ještě pryč. Co na mě otáčí? Ten megalodon. On to vzdal. Tyve, zdá se mi to, nebo tamhle něco je? Já tamhle něco, tyve, to je docela velký, kámo, co to je? Vidíte to taky, tyjo? Tamhle něco plave na místě. Je to docela gigantický. Jako nevím, jestli se mi tam úplně chce plavat. Já se docela bojím, že mě možná kousne na jednu ránu a je po mně. Já se tady vemu dalekohled. To je Mosasaurus. Ten je nebezpečný. Já jsem si myslel, že to je Plesiosaurus, protože takhle má to tělo, ne? Ale asi ne. Tak zkusíme plavat pod něj. Kamaráde, já tu jenom plavu, mě si vůbec nevšímej. Rychle pryč. Dobrý, asi tady nic není. Takže zatím dobrý. Ale tamhle je medúza, já ji vidím. A tamhle jsou nějaký tyho chobotnice, nebo co to je? V nějakým už, ale ono to plave po mně. Ta medúza. A tam je ten artefakt. Do prdele, tady je ta medúza. Tady ho máme artefakt. To je asi on, mám pocit. Jo, tady je další. Ty vole, tady je. Tady, jej. To se uklidníme zase, jo. Tyve, nechci to úplně riskovat. To tady je, já nevím, co si máme dělat. Oni mě vždycky tejznou a pak mě vyhodí z toho a už nemůžu nastoupit. Úplně nechci riskovat. Hele, zkusím to být tady to. Tyve, ty pomědou všichni. Sabertooth Salmon. A few minutes later. Ty vole. Ty vole, co to bylo? Pryč. Já se nemůžu hnout. A on taky ne. Do prdele. Co je? Do prdele. No tak to je v prdeli. A GG. Kamo, dobrý? Jseš dobrý? Ty vole. Hoši, klidněte to. Ty vole. Tak to je v řiti. Já jsem přišel o mýho žraloka. Hoši, uklidníme to, jo? Uklidníme to. Já si jdu jenom tady pro artefakt a to je všechno. Nic víc nepotřebuju. Takže já si tu takhle krásně propluju v rychlosti blesku. V rychlosti blesku si tu vezmu můj artefakt. Nemůžu nikam vyplovat třeba. Mně dochází výdrž. Tak chvilku odpočinem, jestli se mi to dobije, výdrž.
A teď budu muset zpátky po... A já v tom megalodonu mám věci, ty jo. Já tam mám věci, o které bych nerad přišel. Yes, můžu sem vylézt. Jsem tu. Sundáme ploutve určitě. A zkusíme se nějak odsaď dostat povrchem. Protože nechci zpátky vodou. Tam jsou nebezpeční tvorové. Ty ve, kam mě to vede tohleto? Abych pak toho nelitoval. Ale dost snad ne. Ty ve, kam jsem to přišel? Co to je tady? To je za místo? Kde to jsem? Super, vole, já mám hlad, ale já nemám u sebe nic k jídlu. A tady asi už nikam nemůžu jít. Jakoby pryč. A tady máme tohleto. Tak co v tom bude? Nevím. Nevím, co tam je a teď mě to ani nezajímá. Já teď potřebuji se nějakým způsobem dostat zpátky domů. Tamhle ten, jak se jmenuje? Mosasaurus. Hele, jak mě to chce sežrat. Tamhle ten Plesiosaurus, a tady Mosasaurus. Tam to nebyl Mosasaurus teda, tak co to bylo tamto? Nevím, když tak mi to napište. Ale já to zkusím. Zkusím to. Jo, je to Mosasaurus, už to vidím takhle z vrchu. Že je to Mosasaurus. Já si předtím myslím, že tohle je jeho krk, ten ocas. Ale to je ocas a... To je, co je? Ježiš, ježiš. Pryč, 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 pryč. No, rychle pryč. Nezastavovat se. Jenom držet dvojitý V a rychle pryč. Teď mě v tuhle chvíli nic nezajímá. Mně se chce docela spát, kvůli tomu hladu. A to je problém, protože si tady usnu ve vodě, tak je se mnou amen. Protože po mně jdou medúzy. Nevšímej si mě, kámo, já tady jenom plavu, já už jsem mě všimla. Tam ta medúza to zdala, ale máme tu další. Takže rychle, já vlastně na sebe nemám ploutve. Teď mi to došlo a teď nemůžu zastavit. Teď určitě nemůžu zastavit. Tak jo, teď by to šlo. Takže akce, ploutve, nasadit a rychle plout. Yes, teď už je to rychlejší. Teď už jsem rychlejší bejk. A kudy teď? Asi tudy. Ne, tudy ne. Ale počkej, tamhle něco je. Tady je moje hradba. No, ale co tady máme? To je další artefakt. Ne, to je bedna z kořistí. Planek na pušku, kterou máme. A sedlo na spina, který taky máme. Tady je vlastně nic zajímavého. Není tu třeba nějaká ta bedna s těma XPčkama. Jo, tady je. Dobrý, už jsem ji našel. Co o ní máme? Vypadá to jak plachta na lodi. Ale já potřebuji teď rychle domů. Já teď nemůžu se tady zabývat tady tím. Já potřebuji rychle plout pryč. Tak jo, už se dostáváme na povrch. No spíš pryč z jeskyně se dostáváme. Ještě tamhle seberu cestou ty perly, protože ty se budou určitě k něčemu hodit. Tak, jsem venku a teď je rychle na povrch. Tyhle, tam něco plave, tam něco plave. A tamhle taky, to budou ty dva, ten Basilosaurus, nebo co to bylo, to nebyl Basilosaurus, ne. Nebo asi jo, byl. Jeden z nich byl Basilosaurus, a jeden nějaké divný jméno. A já musím rychle pryč, rychle na povrch. Rychle na pevnou souš. Ty vole, mám ty do prčic. Ty mě budou chtít sežrat určitě. Už tam budu, už tam budu. Jsem tu. Rychle, rychle, rychle. Dámy pánové, přežili jsme. Sice náš žralok ne, máme artefakt. Máme... Sakra, jsem se tu šprajcnul. Máme artefakt, máme... Ty jsi ten největší kokot. Tak ještě jednou, máme artefakt, máme svoje věci. Neumřeli jsme. A teď kudy se mám jako vyhrabat ven? O, paráda. No, a my jsme teda kde, by mě zajímalo. My jsme tady, takže trošku musím jít rovně a měli bychom za chvilku být doma. Tak jo, jsem tady doma, konečně po 100 letech, no spíš po chvilce. Máme něco ve vodeně nebezpečného, že by jsem to šel vyřešit? Asi ne. No, já si teda půjdu pro Argentavise a rychle půjdu domů se najíst, protože nemám žádné jídlo. Nevím teda, proč je připojený ke krmítku, když žere maso a tam jsou samý bůhule. Ale teď na nějakou dobu tady bude Argentavis, teda Argentavis Ichthyosaurus sám, protože bohužel mi umřel Megalodon. Umřel šťastně v boji, hrdinsky, to šlechtí. Ale já teď se jdu postarat o to, abych neumřel já. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo. Máme Artifact of the Brood, což znamená, že můžeme už jít na tu opici. Takže přemýšlím, jestli se mám připravit mimo kameru, a nebo na video. Protože na toho, na tu opici budeme potřebovat hodně T-Rexů, Spinosaura, pot
tom, kde ho máme, toho kulišáka. Jo, já je nechal vlastně na tom portálu, jak je tam, jak jsme šli do toho Broodmothera, tak on tam furt stojí. Já jsem línej je tam, je přivez zpátky, takže potřebujeme určitě tam toho dinosaura, toho masožravýho, velkýho. Spinosaura, T-Rexe a to je asi všechno, tak doufám, nebo bude nám tohleto stačit? Podle mě ne. Podle mě v příštím videu budeme ochočovat T-Rexe. To je plán na příště. Takže doufám, že se na tohleto video líbilo. Dejte like, odběr a další videa. Zatím čus.